Dobrý den, milí přátelé. Já bych chtěl tímto krátkým vzkazem pouze poděkovat všem, co mi popřáli k těm mým dnešním narozeninám, které mám shodou okolností stejně jako Tomáš Garrigue Masaryk, který se narodil o něco dříve a který byl u založení Československa. Takže to je taková šťastná shoda náhod možná. A protože těch přání mi přišlo opravdu hodně, což je krásný, a já nestačím samozřejmě všem odpovídat, takže to dělám takto najednou a ještě jednou všem děkuji a samozřejmě pro mě je hlavní to zdraví a pokud bych si měl něco přát, tak asi bych si přál normální svět, kde by lidé k sobě byli ohleduplní a hodní a byl jeden pro druhého. Já jsem si sám sobě nadělil také dárek, tento cestovní pas. A když se do něj podívám, vidím tam takové některé věci, které mi úplně nejdou do hlavy. Jednak tady je takový znak, který je takový jiný, tedy opravdu, než má být. Potom je tady napsáno ono, Evropská unie. Takže to je možná taková příprava na to, že budeme brzy občany Evropské unie, což už vůbec samozřejmě není žádný stát ani korporace, to je prostě jenom slovo. A pak je tady ještě třetí věc zajímavá, že to je ve všech možných řečech napsáno tady, včetně turečtiny, a to je jejich, no to je takový písmo těch muslimských zemí, nevím, jak se to jmenuje teď. Ale jediné, co tady není, tak jsem si všiml, že tady není vůbec nic napsáno azbukou a přitom azbukou píše dost velká část světa, bych řekl. Tak to mi trošku nejde do hlavy, proč tady chybí ta azbuka. Jestli už tím vůbec nepočítají, že se bude psát někdy azbukou nebo co, tak to tady nechápu. A to je tedy všechno, co jsem chtěl, aby se nebyl dlouhý. Samozřejmě se omlouvám také všem, kteří mi píší žádosti o přátelství. Ono toho chodí tolik, že by člověk musel opravdu věnovat skoro část dne dost podstatnou, aby se na to podíval a aby mohl všechno prostudovat, což nejde stíhat. Takže na závěr moravskou zlatou hruškovicu připijím, ať se všechno daří, ať jsme všichni zdraví, ať vydržíme a ať něčeho dosáhneme. Na zdraví. Brr.